pořád se pobaví. Troška se opreberá. Ty nevěrnice jedna. Tak ty tady vidíš a i druhý. Ona se ale potom bavou už karedě. Aha, tak počkej, kde máme našeho? Tak je rozkarko. Ty rozkarko. No počkej, ona je tě nevěrná, pojď. Takový. Tak nic, tak jdeme na spátek. Lubím na časami. Pol, pol, tak by som povedala, pol. Všechno elektrizuje tady, všechno. Všechno, od zašetí na obliekaní, takže to z toho oblečenia. No, od sa zaraznáša, rozčenia. Ty si chlapi, to je naopak, ano. To je pes. On sa nastavuje. Nie, to on sa predvádza takto, to sa on predvádza. On sa ukáza tie...